Jmenuji se Marta Sovková, jsme ve Vnorovech, bydlím zde skoro 50 let. Vajíčka jsou tady tradiční, naučila jsem se to od maminky, ona zase tady od svojí maminky. Vajíčka se dělají na, já nevím, na slepičích, na kačeních, na husích, na pštrosích, zdobení je různé. Zelová je úplně taková stará, tradiční, že to bylo úplně spíš ve Vnorovech jako klasické, což je typická bílá škořápka, slepičí, která se nachystá, odmastí se v octové vodě, jako voda s octem, odmastí se, zalepí se dírky. Když je vajíčko nabarvené, tak se na ní prostě rýsuje ten určitý vzor nebo motiv. Což je takové geometrické různé tvary, které se potom zdobí. Každá malérečka malování kraslic potřebuje verpánek. Na červené obarvené vajíčko jsme zaléli vzory, které chceme, aby byly červené. Po dozdobení vajíčka na červené barvě ho dáme do sava, kde po reakci se savem nám vznikne vzor, který jsme tam vyvzorovali na žluté a červené barvě. Po vyjmutí zelového vajíčka z vody jsme ho nechali zaschnout a po zaschnutí nad planemem ho zbavíme z vosku. Hotové vajíčka vypadají takto.